Takže jsme tady. Tu, zase. Ahoj, ahoj, ahoj. Jako vždy. Ahoj, zase u Minecraftu, že? Vole. Jo, tak tam si to můžeme, že jo? Postavit. Tak právě. Ale kde jsi to stavil ty naposled? Vole, co to je? Kvaterné kouty, že? Kde jsi to dělal ty? Tam na vrchu. Až tam úplně. Pěkně. Na vrchu jsem si to dělal. Pěkně. Tady úplně? No. Tyjo. Co to tu je? Tady je to krutý. Tady, že jo? Mhm. Takže tady si uděláme zatím menší dům. Mhm. Že takhle chodím aspoň. No. Tady. A tu si zase musíme na vyletět. No tady to je nad jeskyně má právě, to je blbý, ne? A zase budeme mít malý barák, no. Tak to je jedno jako. Můžeme si to udělat jak na tom, co jsme měli přežití, že? Hezky! Ty vole! Uhuhu! Ty vole, to je výška. Že hej. To je výška. Haha, hezky. Haha, hezky. Úplně vysoko. Že jo? Mm-hmm. Čekaj, to jsou už 1, 2, 3. Ještě budu stavit dál. Že zase na 4. Mm-hmm. A vlastně my to můžeme udělat takhle. Že? No. A dveře jsou na 2, takže 1, 2, tak, no. A musíme mít okna, že? A tady je méně světla, že? Než jak si dníš. Že? Tady všechno upravíme podle sebe, že? Tak krásně vyrovnáme. Co tu máme? Snadné jeskyně. No ještě dám. Já vím. A do jádra. Ne. A do jádra. Však jo? A to bude do jádra trvat díl, protože jsme v jeskyně. No tak ještě můžeš. Úplně nahoře. Že zeská. Jo, no. Jo, je tam jeskyně. Takže máme jistotu, že jsme u jeskyně, že? Či? Víš jak? Máme aspoň nějakou zábranu. Kdyby jsme hnáhali spadli. Šajze! Že je tady, protože to je hodně nebezpečné. To byly tři dveře, že? No to jsou.
že uděláme to několika ten patrové. Počkej, takže schody ty uděláme nějak takhle, ne? Žebří. Mm-hmm. No, ale to jsem moc dobře nevymyslel takhle, že? Tak to už je jedno, jestli to tak bude nebo ne, že? Jo, je to jedno. Jak kdybychom si to udělali ještě takhle do podzemí, hej, že? No. Tak by to bylo úplně drsné. Zkusíme to? Jo. Jo, můžeme, no. To by bylo krutý, hej. Že? To uděláme takový balkon, že? Musíme to udělat teda ještě na podzemí. Takže tak. Tam už ne. Jo, to bude drsný, že? Že? Jo, bude. Krutý. A musíme si tady pak dát louče. Takhle můžeme udělat okno. Pak ještě takhle. Že? Takhle to můžeme dělat vlastně i níž. Juj, postel! To je postel, že to už to musíme dát. To znamená, že nejenom tu, ale aj nahoru. Musí spíš nahoru, to je spíš nahoře, bude náš pokoj takhle, že? No, úplně nahoře. No, tady. Jde spát takhle. Okay. Jí, uděláme ten zbytek ze skla, děkuji světlo. Že? Že? Už právě už tu dělat střechu. Dobrou, dobrou, dobrou. Dobrou, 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 dobrou. Aspoň vidíme západ slunce a východ měsíce. Tak dobrou, tak dobrou, tak dobrou, tak dobrou, dobrou. Dobrou, dobrou. Dobrou, dobrou. No. Už. Go, go, go. Jde mi to dělat. Tak to uděláme. To je jedna, dvě, tři, čtyři. No, ještě pět. Budeme mít přesně, víš? Takže.
to může být okno, tam, kde, když není tam Pavlína s Petrem. Není špatný nápad, no. Že takhle to udělat. Jo. Ještě. No. No, podlahu. Nechápu, proč chci všude takhle ty detaily, že? No. Půjdeme se podívat, jak to vypadá, jo, zvenku. Mm-hmm. Akorát teďka je zmatek, kde jsou dveře, že? Jo, hej! Ty však jej můžeme jít ještě níž a níž. Však jo, hej. Akorát tady ještě někdo máme. Víš, jak to vypadá tak, jako, že to je opravdu ten barák, víš? Počí. Tož ne, ať to vypadá úplně, jo, že je to ten barák, víš? No že a je to tím barákem, víš, ještě. Tak ať to je aspoň, kurva, ta hlína mě sere. No. Ještě tady. Jajaj. Tak to vypadá ale dobře. Uh-huh. Jo, lávu tam ještě dát, že? Ty jako dma. Hej, víš jak? Jo, jo, to vypadá špatně, já to zbourám. Že? A pak si to zbourám. S tou lávou to ale není tak špatný nápad udělat lávopád. Jo, hej. Já můžem, že jo? Až tam to dolů. No. No, takhle. Že vole, úplně ty detaily. Jak člověk to vypadá k světu trošku. Jo, to se rozteč. Aspoň bude světlo, že? Krásné. Já, no to se rozteč ještě. Já vím jak. Jo, to se pak ještě to rozteče víc. Nějakou nádrž na to udělat, hej. Mm-hmm. Že? No ne, necháme to tak normálně. Do baráku nám to nepoteče. A však to musíš dát ještě.
keď ja tam dávam postel. Mm-hmm. Nechcú na tom, aby spadlo. Tak si ukáž hlavičko, krávičko. Hezky, hej. Kde? Oh! Oh, už je to takhle dole. Už to je dole. Mm. Pěkná, že? Pěkně, hej, že? Díky, lávo. Tak budeme dělat další. Mm-hmm. Zase to tu budu mít, ne? Dobré. Jež jak se to rozteká. Jo, no. Žehej. A zase dolů. Jedna, dvě, tři, čtyři. Nože a pak ještě jednou. To hodně kránu musí, ne? To zrovna by to musí takhle. Tak, otvor na okno. Tam už nic. Jo. Zajáček. Králíček, že? Jak máš na mobilu, že co nejho. Zase na tak uděláme okno takhle. Zase. Tady uděláme takové velké okno, hej. Zase. No to rozbůram. Já chci udělat podlahu. Tak. Prý, ale je, tady to vypadá špatně, já to zbudím. Že? No a pak když ty víš. No a ne? Mhm. Či podíváme se ještě, jak daleko ještě můžeme. Vrtám se daleko ještě můžem. Mm. Jo, ještě dost. Jo, ne. Ještě můžem. Ne, už nemůžem. A že už nemůžem. Marko, pravděpodobně by se to dalo ještě takhle. No, že ještě jo. Ale já už... A víš co, víš jak my to uděláme? No takhle. Mě chce říct, že začíná noc? No, začíná. Zrovna když to máme takhle krásně rozestavené, že?
proběhne rekonstrukce. Tak to ráno uděláme a jdeme teďka spát. Jo, takže ráno, jo. Takže ráno je až. Jo. Jo, zase. Dobře, cháno. Dobře, cháno. Dobře, cháno. Jdeme dodělávat naši rekonstrukci. Tady to uděláme už větší, hej. Co? Jo, můžem. No. Můžeme. Víš, že takhle to celé, takhle ten, víš? Tak. Takhle budou okna. Budeme mít krásný dům. Že? Je, my jsme našli uhlí. Stropy musí být výhradně z toho, že... No a tu, já to zase na okna. To dám, víš, že je to světlo. No, to by bylo lepší. No tak. To je spíš vila, hej, že? Z tom bylo. Aha. Kurva, my jsme se to zavřeli. Lávový vodopád. Tak a jaké to budeme udělat to pořádně. Lávopád. Že? Jo, pěkně, že? Pěkně jsme to udělali. Akorát tady bude muset být tohle. A ne, nemusí, vole. Já to dělám. Dobrý, že? Tak. To postelovat místo, víš jak. Tam, že? A jo, no, hej.
Ne, ja sú dávam dávkovať ho. Je pracovný stôl. No, uvidíme. Počkej, 2, 4, 6. Takže 60 to vezmeme. Písek taky 60. Ty Joši, aby jsme měli na to, že... No, že já bychom měli aspoň světlo, víš? Sice máme sklo, ale aspoň světlo máme. Ještě. Aspoň tu máme světlo. Spolku se přijeli. Jo, tady bude vypalovací místnost. Jo. Taková schovávací. Jo, tam se bude mají schovávat věci. Jo. Takže kbelík. Postel. Žebřík. Dveře. Ty to můžeš i u shiftem, dívej. No, ale musíš na něco kliknout. Dívej. Ne, to nejde vlastně. Víš, ukaž. Víš, to by mělo jít. Meč. Koupáč. Lopata. Kira. Máme železo, takže... Takže já jsme aspoň oblečení. Že... No borec. Jdeme koumat. Jdem pryč, zavíráme. Pryč.
Jo, tam to může mít. To do jeskyně, víš? Prozkoumá panicu. Do tamté, víš? Jak to. Začíná. No, začíná noc, drž hubu. Jo, no tam může. To je světle tam dost, že? Mhm. No. No jak ty. Až moc, že? Pece, že? Jsem ještě vyprvý. Až moc tam toho je. Já zase snídám tě. Všechno se vyslačujeme. A pak zase. Všechno bude spát v brnění, nebo jo? A zase gru. Dobrou noc. A zase budeme oblík. Všichni jo, to je hlavní. Jsme z doby železná. Žehy. Pak si spočít jedna, tam je jedna, to je druhé, třetí, čtvrté, páté, šest pater, hej, to má. Moc, že? Šest, hej. Je hodně, že? Kam půjdeme na průzkum? Třeba tam. A dojist, o. Ty vole. Že takové jenom. Nějaká sucha, že? Petr, že by tu bydlel, že? Tady nahoře, hej. Mm. Že? Jo, skoči, tam jsi měl. Domor. Pořád není. Já si musím mít postavený materiál. Pink. Udělal si postavený materiál, protože chci udělat mrakodrap. Jo, ještě se to vypaluje. Však si tady už můžeme vzít 20. Jo, dívej, a ještě tam zůstalo sklo. To. Víš, no. Je to uhlí, tam ještě zůstal. A dost dešť. Takhle se má dělat. Když si někde v poušti, hej, že? Tak, tak v poho scháníš, hej, že? Písek. Ale špatně nějaké uhlí a takové, že? Jo, hej, a jsme už nad mrakama, že? To je brzo, že jsme nad mrakama. No, tak taky jsme na kopci. No. Jo, a to zase to.
to git. To nevypnem to už. Je to jedno. Tak jo. Pain. Takže lidi, takže zase. Zítra. Aha, zase natáčet. Tu, to už ale let's play music. To video, že jo? Jasne. Budeme natáčet. A můžete se od nás obou těšit na videa na rybníku. Aha. Takže čau.